Mladoboleslavská automobilka Škoda Auto ve spolupráci s odbory kovu během pandemie nepodcenila opatření na ochranu svých zaměstnanců proti onemocnění COVID-19. Svým zaměstnancům umožnila testování, poskytuje ochranné pomůcky a roušky a nabízí možnost očkování. Do ochrany zdraví svých zaměstnanců už Škodovka během pandemie investovala víc než 1 miliardu korun. Svoji strategii postavila na 5 základních principech. Z pohledu naší firmy Škoda Auto, my jsme si nastavili takových 5 základních okruhů, které se domníváme byly klíčový pro náš úspěch. Ten první okruh to byly opatření, která jsme zavedli, těch více jak 80 opatření, ať jsou to roušky, dezinfekční opatření, ať je to rozdělení míst na sezení v jídelnách. Ten druhý velký okruh, a to byl ten milník, který vlastně nastal tím počátkem března letošního roku, kdy bylo zavedeno povinné testování pro zaměstnavatele. Takže v tom momentě my jsme v podstatě začali povinně testovat a víme, kdo je skutečně nakažen a můžeme to trasovat. Ten třetí největší takový blok, kterým věříme, že to bude to světlo na konci tunelu, je očkování vlastně v celé České republice a u nás ve firmě našich zaměstnanců. Ten čtvrtý okruh, který mnohdy se zapomínal právě v České republice a je pro nás absolutně klíčový, je komunikace, sdělování lidem těch informací, co se vlastně děje, co mají udělat, otázky, odpovědi a samozřejmě, ať je to přitvrzování opatření nebo rozvolňování a tam velký dík naší interní komunikaci. A ten pátý blok, kde my to vnímáme jako velmi klíčový dialog s naší odborovou organizací v tom smyslu, že samozřejmě opatření se většinou dělají od stolu nebo z kanceláře a my nevíme, jak to vnímají naši zaměstnanci a právě odborová organizace tam hraje nezastupitelnou roli, abychom se dozvěděli, co zaměstnanci v těch provozech si o těch opatřeních myslí, kde je můžeme upravit a lépe nastavit nebo nějak přizpůsobit. Právě spolupráce vedení automobilky s odborovou organizací se pro zvládnutí epidemie ukázala jako klíčová. U nás je opravdu obrovský akcent na spolurozhodování a oni sami si nedovolí něco udělat. Jo. My máme takový úzus, že říkáme opatření týkající se většího počtu zaměstnanců musí být spolurozhodnuto. A tady to bylo v podstatě všechno, co se týkalo většího počtu, takže všechno jsme spolu rozhodovali a prostě jsme pracovali ve dne v noci, jak to tady bylo řečeno, ve 3 ráno jsme si odsouhlasovali věci, aby začaly ráno na ranní směnu fungovat. V současné době se Škoda Auto kromě pandemie potýká i s nedostatkem dodávaných dílů, především čipů, které jsou potřeba do palubní elektroniky. Škoda Auto kvůli tomu škrtá přesčasové směny. Propouštění podle odborů však nehrozí. Bohumil Horáček, 1. Boleslavská.